Strana 59, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak si je přečteme. Uzavřená nádrž na vodu má tvar krychle o délce hrany 2 metry a je třeba jí zvenčí natřít. Budou se natírat všechny stěny. Tak, co já vím? Má, že budeme natírat nádrž tvaru krychle. Takže já si takovou krychli načrtnu. A co to je krychle? Krychle to je vlastně taková kostka. Šest stěn ze čtverce. Šest čtverců takhle pokupě. Tak, náčrtek té krychle. Vím o ní, že má délku hrany 2 metry. Tak, třeba tahle No a já, abych si dobře představil, co to znamená i natřít ze všech stran, tak já si představím její rozloženou síť. Tak, čili to je, tohle byl ten spodek, tohle je ze strany, z vrchu, ze zdola a ještě z boku a ze předu. Je to náčrtek, mělo by to být 6 čtverců, ale není. Je to od ruky, takže ještě si se musím přenést tady tu informaci, že hrana Měří 2 metry, takže jedna strana toho čtverce měří také 2 metry. Co máme počítat v, v U. Ačka? Kolik metrů čtverečních má povrch nádrže? Čili povrch nádrže. Na to vzoreček nemám, ale protože vím, že ta nádrž má tvaru krychle, tak vím, že budu počítat S rovná se 6 a už jsme mluvili o čtvercích, takže šestkrát obsah toho čtverce. A krát A. Dosadíme. 6 krát, a to jsou ty 2 metry, 2 metry, krát 2 metry, no a tohle to vypočítáme krásně z hlavy. 2 krát 2 metry, 4 metry čtverečné, 6 krát 4, 24 metry. Metru čtverečných. Otázka zněla, kolik metrů čtverečních má povrch nádrže. Odpovídám, povrch nádrže má 24 metrů čtverečných. A já se podívám na řešení. Ano, výborně. Tak a můžeme po, pokračovat další částí, čili tou úlohou B. Za natření jednoho metru zaplatíme 26 korun. Kolik korun zaplatíme za natření celé nádrže. Aha. Takže jeden metr, když nám někdo natře, tak my mu zaplatíme metr čtverečný, pardon, 26 korun. Jenže my těch metrů máme 24 čtverečných. No, a to teda potřebujeme vypočítat. Takže 24 krát ta cena za ten jeden metr. Tak. A počítáme. 6x4, 24, 4 napíšu, dvojku přičtu za chvíli, 6x2, 12 a ty 2 rovná se 14, nejdřív 4, potom jedničku, to jsem násobil jednotky, jednotkami, teďka desítky, 2x4, 8, 2x2 rovná se 4, celé sečteme, 4, 12, 5, 6. Takže tady místo toho otazníku 624 metrů čtverečných. Kolik korun zaplatíme za natření celé nádrže? Za natření celé nádrže zaplatíme 624, a já tady mám chybu, ne žádných metrů čtverečných, korun. Takže 624 korun. Zkontrolujeme? Mhm. Výborně. Tak, vypočítali jsme celou slovní úlohu, kde jsme použili výpočet povrchu Krychle.